Příští zastávka Sokola Tůmy. Zastávka na znamení. Ale vole, to nejde,
No, ale musíte jít. Kamera vás pozí. Říkal, tak myslím, že píče dobu sladečku. Říkal jsem, že mi dobu sladečku, vole, a můžeme to dělat. Říkám, na půl to můžu zavařit. Jak na jaký půl? Říkám, píče, že já se s váma mám. Říkám, jak na půl skýtnu, ne? Říkal, nebo mi dej tu sladečku, co máš na robota. Tu novou. Tak nemůžu se na to. Ona stojí 100 000, to je tam právě. Co je? No, já vím, že stojí 100 000. Já to nechci právě. Tam dones mi to, já to s tím zavařím. Pak přišla, tak nestojí 100 000, ale 250 000. Kam je jedno, kolik to stojí. Tam dones, jestli chceš 2,5 to svárek, to udělám tak dvoj. Dej mi tu svařečku, chuj, to tam zaváží. Jak to by se chytil, to dělám berga. To bude strach, dobře? 10 sekund na to. Příští zastávka Jižního trhu. A o to taky. Je 10 kůži? Co to je? Já nevím, na svoje roboty. Příští zastávka Jižního trhu. Zastávka na Jste vstupoval? Kolik zrovna? Co si budu dělat? Kup si něco. 108. Teď se vstupuji na 104, ale tak si dej pozor, že budu tam dělat. Až podáš. Ale já jsem si budu dělat. Včera, vole, včera jsem tam byl. To mě nikdo nesrazí. Já jsem to je jak ze složenkama, tak to mě nikdo nesrazí. Ale já jsem kesy. Jo. No to jedeš na účky. Jde se podívat, jo? To je to hodně. Ne? Nemáš? Já jsem říkal, nemůžu. Já jsem to čekal, že až chyba. No ne, ale jsi čekala, že dneska to dostaneš. Jsi byl v robotě, ale dostal. Ale jsi čekal, že zítra to dostaneš. No ale máš to v robotě. Co mám robotě? Bez té kartu. Ne, mám domů. Aha. Je to ve skříni. Ve skříni? To mohlo být, jo, já jsem to dobré, zmačkej mi to. Co říkal pan Nikoli, ne? Ne, ne, víš. Co ti říkal, ne, asi? Ale Patrikovi by si dala, veď? To je řekl, čím. To Patrikovi by si dala, veď? Tak už by bylo ale už by si dala. To by se řekl, ještě to bych řekl. Já bych řekl ne. A ona by to dala potom. Já bych si řekl, že to no tak říkám. Že já bych kdyby řekl ne, tak ještě na potom. Na tajňačku. Víš? Já to myslím. Maximálně, ale já musím trénink mít. Velice, musím mít velký trénink. Ne, kdyby jí neslíbil, vole, to budu robit, tak čo byste. Dobré. Ale, čau. Už mu to slibuju dva týdny. Čau. Předehalo si lidem, že je to hodně. Teď to už posadím a pamatujete.
Příští zastávka Dům vodohospodářů. Thank you.
Byla v pohodě.
Milion bazalí. Thank you.